Dobrý den lidi, dneska budu prostě natáčet tuto hru. Jmenuje se Saitama Battlegrounds, nebo Strongest Battlegrounds. Já jsem ji hrál už dost dlouho. Dokázal jsem 2775 killů, total killů. Dost dobrý. Jak se to dělá? Jo. No, tak to máš takhle hru, budu používat The Strongest Hero. Neřekl bych jsem, že jsem nejlepší hráč na světě, ale nejsem ten nejhorší. Jsem dost dobrý. Jsem měl na cooldown, já jsem zapomněl. To tady jenom fightí. Ale já nemůžu fightit ve pravých serverech, kde jsou lidi praví. Můžu jenom tady to bezděláka, nebo co to je, zbít. Ale půjdeme ještě do jedné místnosti. Půjdeme do duels. A to už tam můžeš jenom dělat jiné jedničky proti nějakému člověkovi. Máš já nevím, máš nějakého člověka a máš 2 životy. Já to jsem už řekl. Jdi dolů. A čo? Se šipy. Ne! Oj. Čap. Ne, to se ani nedá říct. Gojo? Jo, to je Gojo. Satoru. To je Gojo Satoru. Z animečka, ale vypadá, že budu hrát s člověkem. On používá Hero Hunter, já používám The Strongest Hero, já taky mám Wild Psychic, nevím, ale prostě to jsou takový zarbuxy, no teď mi trefili, protože se sekám. Ne, vypadá, že mě moje hra, ne, oni týmujou, to je škoda. Hej. Dík, chabr, kdy on mě obránil. Ježíš. Mně se to seká tak hodně. Příští hru už odejdu, protože já nejdu hrát s ním. Ale jestli mi dá zdarma pointy, no tak díky. Gojo. Zní jako jméno z Číny. Ne, proč zdráš? On zdrá furt. Ne. A jo, on se mi to seká. To je proč prohráváme. Co to bylo? Je směšný. Neříkej. On se nějak to... Jak se tam dostal? Jak se tam dostal? No mi řekni. Ne. Nebo nějaký to. To prčic. Ne, ale on jasně, že půjde ze zádu. To je jak... To je všechno... To je jak nás poražují. Oni jsou
Oni se bojí. Podle mě se bojí se hrát proti jednomu, jeden proti jednomu a pak druhý proti druhý. Tak si myslím, že to myslí. Protože je jasný, že jestli zdrháš, neříkají. Pomoc mi! Pomoc mi! To je nejlepší. Je. Jsem mrtvej. Jsem v hrobu. No you. Ty jsi špatnej. Easy. Dám mu to zpátky. Já jsem nic neudělal a oni... Ale já už si odejít. Do prčit. Víš. Co to je? Jo, to je na mém... Já nechci s tebou. Jsi tak špatnej. To je tak smutný. Dobré. Teď si můžu zatancovat. Prosím tě, já budu dělat jen na vejčky. To je všechno. Yeah. Yeah. Můžu tancovat, jo. Okay. Jenom si kouknu na jednu věc. 160, takže jako je to jako veliko jako jo. Já nevím. Neříkej, že on bude používat zdi. Ne. Já musím hrozně rychle od zdi, protože takhle můžu udělat takový kombo, který je nejhorší na světě. Děláš ho, jsi hrozný člověk. A moje ruka. Nosík. No, to bylo aproximálně lehký. Stačí? Ne, já jsem to neudělal rovně. Ne, říkej, že on blokoval. Ježiš. To je tohle trdlo. To jsem fakt já taky trdlo. Jsme bráchové. Stačí dělat, to bojí se. A jo, bojí se, co? Neříkej, že se to opravdu snažíš. Teď to je tak lehký poznat, že on mi trefí. 9 minut, to už jsme vyhráli jeden. Já nevím, o čem to mělo. Jo, 44 rank. Jo, já jsem jenom dobrý, jo. Já jsem ten král světa.
Jsem král světa, ano. Jsem král světa. Ježiš, já jsem umíral. Nebojte se o mě. Já umřu, není to moje chyba. Já asi budu... Ne, odejdi. Ne, kam ty to bereš? Na prčic. Já už začíná hra. Ne. Je to na běžku. On použije zdi. Jo. Já vlastně ani nemám counter. Jestli nevíte, counter to je prostě to je, že když trefíš někoho, blablabla. Ne! Ale proč musí furt zdrhat? Jsi nejhorší hráč normálně. Tady je druh hráčů, kterých nesnáším. To jsou spamery. A to třeba kam budou zdrhat. Co runnery. To budou zdrhat přes celou mapu. Ne, jasně, že je to lag. Kámo. Jo, jasně, že je lag. Kámo, on to opravdu spamuje. Co jsem to udělal za chybu? Jo, lidi, ale já jsem na mobilu, jo, to je dost těžší. Jak to, že oni vyskočí a funguje to i hned pro mě? Strom! Ježíš, to je takový strašné. Jak to, že? Co? Však on tam ani nebyl. On mířil úplně vedle. On mířil do nějakého severního poli, nebo co to je? Tam si drhaj. Stejně jsem něco vlastně ještě neudělal. Musí mít kamera. Být jako když jsem natáčel normálně nějaký školní fight, kámo. Oh my god, on ho trefil. Kámo, to je fakt dobrý fight. No, ne. Mě zim. Malinko. Ne, to je další tady ten.
To je ten, který zapomněl si své jíkve doma, nebo co? Je to, že má to zpátky za 5 minut. No jasně, že... Takže to bylo nejvíc štěstí, co jsem měl ještě za 5 let, nebo co. On si to opravdu myslel. Chlepečku, nemyslíš si? Oh my god, já to dal! Já jsem to dal proti něj a on zdrhal. Já ani nevím. To je ten counter, jak jsem ho říkal. Ne? Ty jsi performace ničeho. Ne. Neříkej, že on šel ještě do mě. Ne, neříkej, že budeš zdrhat. Na to, že ty jenom... Jo, to je poznat, že zdrhá. To je doopravdy mimino. Malinký. 5letý dítě. Jsi 5letý dítě. Doopravdy. Ale to jsme seklo určitě, jo? Neříkej, že ono mu to funguje. Neříkej, že němu to fungovalo. Ne, on zdrhá zase. Malý dítě. Je zdrom. Taky si někdy zahrajem Brawl Stars. Neříkej, že tvoje štěstí šlo nad kámo typickému štěstí. To je tvoje štěstí. Je takový velký, kámo. To ti říkám. Takže příšek.
A bude to mít zase. Neříkej, že on fakt. Neříkej, že... Lucky seš. Potřebuješ ultimátku, co? Come on. A řekne lehký, že to bylo. Určitě bylo to lehký, když jsi ty sám prohrál 20krát proti cizímu člověku. Ta opravdu nesnáším tady ty lidi. Buď používají jeden z těch, nebo tady to. Protože jestli používáš tamhle to, vypadá, že je tvoje IQ je malý. A taky nesnáším, jak byl ten pálka, jak tam byla, tak já ji nesnáším. Protože za prvý dává ti zdarma rank. To je jedna věc. Za chvilku skončí video. Typicky má být tak dlouhý, protože já neumím editovat videa a to je hrozně těžký se dá. Protože jsem na mobilu. Víš, vidíte tady někde myš? Ježišmá. Ne, on použije zdi. Bye bye, jdi na měsíc. Toto asi bude poslední to bude konec za chvilku. Co? Každý viděl, že jsem to držel. To viděl každý. Když tady toho člověka tak nesne. Já ho nesnáším. Že co všechno dělá, je, že on půjde, on si zapne nějaký hacky nebo co. Protože jestli blokuješ a on je tady před tebou, tak bych právě neměl žít ještě. No vidíte tamhle to? Neříkej, že jsem byl tak 25 metrů od něj.
Zdrej. Teď tak lehký pozdě. Moji si myslí. Ne, vodu odešel. Ježiš. Takhle. Jo, taky lidi, budu vám ukázat Tatsumaki nebo Wild Psychic, když ty jména jsou tak divný. A ukážu vám, vidíte, jak jsem udělal ten šav, pak jsem zmáčkl a pak ono to hrozně se to zkrátilo. No, to vám ukážu přesně, jak něco takového udělat. Takže, no, jestli chceš dělat ten shaft trick, tak musíš držet tuto. Víš, jak to dělá auto? Ne jako auto doopravdický, ale i hned. Takže první move, to je tuto. Crashing pool, dost dobrý, jde na kombo. Pak máme Winston Fury. To jde ze Stone Grave a to je doopravdy. A to je náš příští move. Taky. A ten tak je ze Stone Grave. Když takhle. No, vidíš? Ale vidíš, jak jsem to udělal špatně. Tak je další trik. Podle mě, já nevím, jak se funguje, ale podle mě taky můžete udělat tuto. To taky můžete používat Stone Grave. No. Takže Stone Grave technicky je dobrý. Konec videa. Čau.